Vítejte u nového videa, kdy si dneska zahrajeme znovu a budeme pokračovat v Nordlandu. V minulém díle jsme postavili knihovnu, první barák a domy pro lordy a spoustu tady objevovali. A ještě k tomu jsme v minulém díle dobili tady kemp, kde nám drželi královnu, a tak jsme už zpátky, kde jsme minule skončili, tak nájdu do toho. Tak jo. Přišel nám tady obchodník, tam pošlu krále, až tady obchoduje. Hej. Jde obchodovat. Jedno, zatím tady dám to, aby se naučili nějaký ty nové věci. Tak jo, to je to přesně, co musíme vynaleznout. Tyhle dva prodáme, to jsou zloději, to jsou ty, který jsme včera zatknuli, to je jedno. Prostě jsme v tom boji nezabili, takže šli s náma. A to sice radši můžeme nechat. Jo, až nám bude 20, tak tady máme mlýn a žito, co potřebujeme. Tak jo, co si tady můžeme nakoupit? Tohle bych chtěl. Jo, to musím mít 50, já mám 6. Tak potřebuji 15. 50. No, to nám bude ještě trvat, abychom se tam vypracovali. 15. Tak jo. Já tady nakoupím nějaké ty léčiva, které máme sice taky, ale tak budou se určitě hodit, to jako musí. Prodám jim tady 60 mrkví, když tady jde vidět, já vám nevím, jak mám to ukázat tady, jo. Tady, že jenom 60, když víc, tak on bude, nevím, jestli bude naštvaný, nebo... Jo, to se sníží cena. Takže 60. Za to dostaneme pěkný penízky a ještě asi koupíme tady koupíme tak 25 piva. To bude drahý. No, nevadí. Maso teďka stojí víc než normálně. A to ani nebude udělaný, to maso, tak jako... Hele, už nám tady postavili tohle, tak já tam dám ho, aby to začal zaučovat. My tam už mohli začít sekat. Hej, kámo. Víš tam. To je jedno. Jak to můžu vylepšit? Fošny. Jo, to bude asi to na sekání, tak to čekej. To chci, aby si šel ještě... Hej. Bracho, než odejde. Chci, aby si koupil dílna a pila tím pádem. Dík. Bychom to mohli ještě vyzkoumat. Důl necháme naučit tady tohle. Sice je hloupé, ale to je jedno. Chvilku to bude trvat. Nějak... Jako 7. Tak utekli nebo něco, ne? A nebo ne? Sakra, moje vyzvánění. Se musím vypnout. No. Tohle vylepšit musím za nějaký střešní dlažnice. Výroba potřebuje uhlí, nebo co to je? To jedno. Možná to je to železo, co já vím. A kde máme ty... Na železo. Tady vlastně, nalevo. Tady. Tady je jeden vlastně, to je ten dal a tady tenhle, který budu potřebovat potom. A to je chmel. To potom tady spojím cestičkou k tomu, aby mohli chodit rychle, jenom nevím, jak tu cestu mám postavit. Co si pamatuju z nějakých těch videí, že stály peníze, takže... Kde se nemají kde modlit. Už mám chvilku. V každém můžu spát 2, to znamená
Teď budeme moct spát 6 ze 7. Lord statistik. OK. A tady budeme moct dělat mrkev. Snad. Jo, super, už dělat ty... Už dělat dřevo, tak to je dobrý. To budeme potřebovat. Tak je. Postavil to. Wow, to jsem chtěl. Já jsem chtěl tohle. Jo, mrkev a tady... Třeba jí. Můžeme to tam dodat. Protože zelená. Aha. Tak rychle už je těhotná, tak to je blbý, ne? Tady budou ty děcka furt jenom žrát. No nic. Nevykrvácí mi tady vůbec někdo, jo? To byla ty, ne? Oltář. Tak ji rovnou můžeme dát třeba dílná pila. Ne, běž učit. Hospodářství. Co to znamená? Rolníci 7, válečníci 5. Co? Jo, jakože tolik mám lidí, takže jako... Proč jako -3? -3. Ten. Jo, jakože to jsou pracovníci. Ten. A vězni dostávají 0, to je blbý. Jo, aha, já tady vlastně nikoho nemám, to proto dostávají 0. Už začínáš sázet? Jo. Teď jsem chtěl... Jo. Služby oltář. To můžu mrsknout sem třeba. A nebo radši sem, protože tam dole chci postavit takhle ubytování, aby měli lepší ty. A tady můžu hodit oltář. Tak, aby nezavazil tady v cestě potom. Hele, obchodník. A chci kliknout na to obchodníka. Tak. Obchodovat. Běž. Kámo, běž obchodovat. Počkej, já jsem tam dal... Jo, já si myslím, že je dole. Mrkve prodáme do 60. Tak ale zase, aby jim moji něco jedli. Takže... Oltář už můžu prodat, to nepotřebuji už. To už mám učený. A od tebe nic... Jejda, ono se to zvedlo, normálně kdybych... Já, že se příště bude zvětšovat. Takže bych koupil 40, jo, tak to nakoupím takhle. Tak. Mám nástroje třeba nějaký potom. Já mrkvu si jdu dát. Zkouknu ještě na to vojsko, jo. Byla jsi to tady, no. Se kouknu, jestli teda někdo není... Nemá něco s tím okem třeba. Pátoře ne. Nikdo ho nemá zavřený, takže zavřený. Dobrý. A co jste vy jako? Proč si začali rvat s mýma? Hej? Tak jsou to svině? To je nějaký... No, ty. Akce. Vyhnout. Že není hnesta, může se vyhnout negativním následkům kvůli jeho darovám mrkev, jako... Proč, jako... Mě tady mlátí furt. Mě tady budou dávat nějaký takový ty na lidi. Když to nedávají nic za věřeně, okamžitě ven. A vypadnou. Pokud mu lištíš, že tě tady rozsekám. Co to máš na sebe? Loyalista. Jo, to bylo asi něco, že můžu do to. No, naschle. Oni mi tady normálně mlátili moje, nebo mlátili?
Jsi tady náhlou homeless. Mlátili naše nebo... Kdyby mlátili ty slepé, ne? To by bylo takový jako blbý. Tak ho spát. Jsem se lekl, co to zase je. Tak jo. Suroviny. Důl. A sem. Hop. Co ty kam jdeš jako? Jako bezdomovec. Jak to, že nás je už 9? Kde se vzali? No jo. Tak jo. Dům sem, dům tam, dům sem, dům tam. To bude dalších 8 lidí. No tak to jako budu mít hodně volných míst. Jenom to prostě budu muset postavit. A proč nestavíte tohle vlastně? A proč vlastně to stavím? Čekaj, co? Dobrý. Tohle ty 2 zruším. Protože tady mám vlastně ještě 2 baráky, které oni za ten den nepostavili z nějakého důvodu. Což je zajímavé. Hej, co ty máš zase na krku? To je ten znak, který měli oni. To máš ty? Ne. Že nejde vidět, tak jsem se koukal. Proč jsi od krve? Jo, to je ta asi, kterou zmlátili, protože ta listka a ne tady ta fanatička. Co to znamená? OK. Tady pijou. To už nepotřebuji vidět, ekonomické hlášení taky nepotřebuji vidět, zrychlím to. A počkáme si. Je to zajímavé, že ty bezdomovci chodí ani nespí, jako. Furt se tady někde chodí tady. OK. Úrodnost 20%. Vlk? Tady je další. Nějak vrčí. Jo, tady na to je potřeba šutr, už to vidím. Kámen. Jako vyžaduje 0,02. Jo, asi to je na výrobu, to je kamene. To bude asi to. Jak jako lidé, jo. Postavte ten dům. No, teďka postavit oltář. Dílna pila. Teďka tím pádem je všechno naučený. Jak to, že oltář? Jo, já už vidím 0. Takže dobrý. Střelecká věž. Hop. Pivovar, pálenka, hop. Jo, tady jde vidět všechny ty nedostupné znalosti. Kovárna, to budu potřebovat. 55. 55 lidí, jako co to bude, jako. To už bude město, to už bude vesnice. Teda to už nebude vesnice, to už bude město. Obří město. Tak. 7, tak to je v pohodě, že už to odnesli. Hej. Ty jsi ta borka asi, která měla ten kříž, že? Kdyby se bylo modlit. Pila. Můžu postavit? To nemůžu. Na dílnu potřebuji pilu. Tak jo. Snad se vám tohle video líbilo a u příštího videa čus.